Ukážeme vám první cvičný sál centrálního dispečerského pracoviště v Přerově. To významně až o 50% vlastně se zlepšila činnost těch jednotlivých dispečerů. Víte, že třetími nejlepšími záchranáři na světě jsou hasiči Správy železniční dopravní cesty? A s klubem železničních cestovatelů oslavíme 30. narozeniny. Překonali jsme 3krát krizi. Přátelé, přestože Pozorvlak často začínáme veselé až úsměvně, dnes budeme vážní a budeme trošku apelovat, protože se před několika dny odehrál Mezinárodní den bezpečnosti na železničních přejezdech. Mimochodem, Lucie, víš, kolik se odehraje na českých železničních přejezdech nehod? To vůbec netuším, ale pokud si mohu tipnout, tak jednou týdně. To se hodně plete, že to co druhý den a loni na těchto přejezdech zemřelo 42 lidí. Tak to jsou opravdu smutná čísla. Ale k tomuto Mezinárodnímu dni si Správa železniční dopravní cesty připravila simulaci nehody nákladního automobilu s osobním vlakem. Pojďme se na ní podívat. A jenom upozorním, že ty záběry jsou velmi realistické, přestože šlo o simulaci. My jsme v rámci Mezinárodního dne železničních přejezdů letos připravili srážku osobního vlaku příměstské dopravy s nákladním vozidlem. Připravili jsme si nádherný figuranty a figurantky v roli zraněných a mrtvých, bohužel. Simulovali jsme reálnou nehodu, ranní špička, náraz, nerespektování výstražného znamení, nerespektování závor a to, co tomu následuje, viděli jsme zásah hasičů opravdu v reálném čase. Počátek toho je dokonalý průzkum, kdy se zjistí stav na místě zásahu, počty zraněných, počty mrtvých a počty lidí, kteří se můžou transportovat sami. Vždycky živí mají přednost před mrtvými v tomto případě. Samozřejmě exitus, když jsou zranění neslučitelná se životem, amputace a opravdu to hasič už dneska pozná, jinak na místě by zasahoval i lékař zdravotnické záchranné služby, který by právě konstatoval tu smrt. Pro nás jsou nejhorší střety lidí z vlaky, vesměs sebevražda nebo nešťastná náhoda, ale pokud je to dítě, tak vždycky to na to hasiče působí jinak než dospělý člověk. Při těch 170 srážkách ročně umře něco mezi 30 a 40 lidmi. Letošní rok zatím relativně nadějný, prosím, neskažme to. Když vidíte ten počet těch videí, který nyní koluje sociálními sítěmi a zpravodajstvím různých televizních kanálů, kde vidíte, že autobus plný lidí si dovolí obět, stažené závory, nerespektovat výstražné znamení, pak je to něco, co si myslíme, že nemá ve vyspělé Evropě obdoby a hlavně nemá to tu co dělat. Co se děje ve světě železnice? Ministerstvo dopravy vybralo variantu železničního spojení na pražské letiště a do Kladna. Mělo by vést po povrchu z Masarykovo nádraží přes Negriliho viadukt do Stromovky a dále tunelem do Dejvic. Následně chce ministerstvo vést trať mezi Dejvicemi a Veleslavínem, částečně v tunelu s dalším pokračováním na Kladno a odbočkou na letiště na Dlouhé Míly. Stavba má být zahájena ještě letos a má vyjít na 18 miliard korun. V pražské Betlémské kapli se po 12. slavnostně předávaly tituly Česká dopravní stavba, technologie a inovace roku 2014. Ceny předávali místopředseda Senátu Zdeněk Škromach a první náměstek ministra dopravy Tomáš Čuček. Pokud Bůh dá a ministr financí dovolí, takže se i to stavebnictví bude výrazným způsobem rozvíjet.
My se jako ministerstvo dopravy budeme snažit tam, kde můžeme pomáhat a tam, kde nemůžeme, tak aspoň nepřekážet. Podívejme se na oceněné železniční kategorie. V kategorii stavba získala cenu společnost Skanska za průjezd uzlem Plzeň. To byla stavba, která nám pomohla překonat to velice těžké období z hlediska nedostatku finančních prostředků, krize ve stavebnictví a podobně. ŽD Praha získala ocenění v kategorii technologie za zvýšení bezpečnosti na trati Čičenice-Volary. Vlastně implementovali jsme nový výrobek naší firmy, takzvaný Radoblo. A konečně v kategorii inovace byl udělen titul společnosti Siemens za interoperabilní lokomotivu Vectron, která je svou inovativností mimořádná právě tím, že dokáže projet Evropou napříč po všech tratích, které mají svá místní specifika a dosahuje toho díky modulárnímu konceptu. Ostravský veletrh Czech Rail Days přinese řadu novinek. Českou premiéru zde měla mimo jiné dýzlová verze lokomotivy Vectron a zajímavým exponátem byla motorová jednotka Coradia Lind 41, která by měla od roku 2016 zajíždět z Německa do Chebu. Nejatraktivnějším exponátem ale byla znovuzrozená lokomotiva Kyklop. Podrobnou reportáž o veletrhu přineseme v dalším vydání Pozor vlak. A na závěr prosba k příznivcům železnice. Pokud ji opravdu máte rádi, nedělejte nikdy to, co předvedla parta u Dlouhé Třebové, která se tak dostala do hledáčku médií. Toto video nepotřebuje komentář. Tváře záměrně neukazujeme, protože si aktéři uvědomili, co se mohlo stát, a dokonce se někteří z nich na internetu omluvili za své chování. Vítejte v centrálním dispečerském pracovišti Přerov, odkud se dálkově řídí železniční provoz na hlavních moravských tratích. Teď se asi oprávněně ptáte, proč vám představujeme CDP Přerov, které za prvé už v našem pořadu bylo a za druhé bezchybně slouží už od roku 2006. Oním důvodem je spuštění prvního cvičného sálu v České republice, který slouží pro školení nejenom nového obslužného personálu, ale i toho stávajícího, aby si osvěžil některé krizové postupy. Ve cvičném sále je 5 obslužných pracovišť pro traťové dispečery, dále 2 pracoviště pro operátorky a pracoviště školitele. Z pracoviště školitele je možné obsluhovat kompletně celé vybavení cvičného sálu. Ten sál, tam když přijdete, tak byste to nerozeznal od sálu, kde normálně se řídí třeba rameno, Přerov, Břeclav, ale tím, že se můžou simulovat počítačově určité situace, nejde vyhybka, vlak někde zůstane nepojízdný, neprovozuschopný, teď se musí prostě zajistit doprava, tak to se tam všechno dá nasimulovat. Za tímto účelem byl vyvinut speciální simulační software traťových zabezpečovacích zařízení a přejezdových zabezpečovacích zařízení a také software pro přenos čísel vlaků ze stanice do stanice v rámci simulovaného dálkového ovládání zabezpečovacího zařízení. Upraven byl způsob manuálního vkládání čísel vlaků na vstupní hraně řízené oblasti a na staničních kolejích. Vývojáři cvičného sálu se museli poprat i s tím, jak nasimulovat starší reléová staniční zabezpečovací zařízení. Výsledkem je unikátní systém, který vytváří naprosto reálný železniční provoz se všemi možnými nástrahami. Je to v reálném čase a všechno se chová tak podle toho, co my si nastavíme konkrétně, co opravdu potřebujeme nasimulovat. Jo, a nemáme problém nastavit jakoukoliv modelovou situaci. Školitel má k dispozici také tablet, se kterým může procházet mezi jednotlivými pracovišti a přímo ukazovat anebo taktéž ovládat některé simulační funkce. Jak už jsme v úvodu řekli, kromě nových dispečerů se budou periodicky školit i ti, kteří dnes a denně řídí provoz z CDP Přerov. Možná to zní jako zbytečnost, ovšem, když se před několika lety uskutečnilo v Ústí nad Labem školení s nasimulovanými krizovými situacemi na mobilním jednotném obslužném pracovišti, výsledky hovořily za vše. To významně až o 50% vlastně se zlepšila činnost těch jednotlivých dispečerů.
A mám velkou radost, že ty kluci si toho váží a považovali si toho a brali to velmi pozitivně. A já jsem vždycky všem říkal, představte si, že letíte v letadle a ten pilot se jednou za život naškolí a už se potom neškolí, sednete si do takového letadla a všichni řekli ne. Já říkám, no takhle to prostě musí být. I na té železnici prostě se musí školit a školit. Pro ty zaměstnance je to opravdu přínosem. A to je také důvod, proč se obdobný cvičný sál připravuje i v právě budovaném centrálním dispečerském pracovišti v Praze. A protože vývoj pracovišť neusíná na vavřínech a naslouchá se připomínkám dispečerů, objevila se v Přerově ještě jedna novinka. Ergonomické stoly, které 12hodinové směny dispečerům zpříjemní. Při sezení vlastně ty polohy umožňuje napolovat podle výšky postavy, ale potom zároveň tam jde poloha až do výšky 120 cm, kdy dispečeři u něj si mohou pohodlně postavit a tím si vlastně odpočinou během té 12hodinové pracovní směny. Jak už jsme v rubrice Express říkali, událostí posledních dní byl veletrh Czech Rail Days, jehož manažerem je Stanislav Zapletal, tedy vhodná persona pro naši anketní rubriku 2+30, kde se ptáme na názory pozitivní i negativní. A začneme pozitivně. Co se vám na české železnici líbí? Pokud bych měl zmínit vyloženě to, co se mi na české železnici, a vezmu to dlouhodobě, opravdu za poslední čtvrtstoletí líbí, tak je to zásadní modernizace nebo výrazná modernizace vozidlového parku. Je to zrychlení osobní železniční dopravy, je to i otevření železnice v každém případě, ale trošičku bych možná narovnal podmínky i mezi jednotlivými dopravci. A teď pochopitelně, co se Stanislavu Zapletalovi nelíbí na české železnici. V každém případě pokulhává železniční infrastruktura. A tady máme velké rezervy, protože železniční koridory se staly jakousi mantrou, ale to není všeléčící problém jejich oprava, jejich stabilizace nějaká. My potřebujeme opravdu nové kvalitní trati, tak abychom dokázali srovnat podmínky osobní a nákladní železniční dopravy, tak aby ta nákladní nebyla blokovaná a aby se všechny vlaky na ty trati dostaly. Takže já vidím hlavní rezervy v železniční infrastruktuře. A jak bude využito tradičních 30 sekund na závěr? Já bych chtěl vyzvat všechny obhájce kanálu Labe-Odra-Dunaj, aby vzali rozum do hrsti a upřednostnili a podpořili železniční dopravu. Haló, slečno, slyšíte nás? Ano, slyším. A můžete se hejbat? Kladenský výcvikový polygon, duben tohoto roku a hasiči správy železniční dopravní cesty nacvičují záchranu fotografky, která se zranila. Ano, v roli figurantky je Lucie, která si chtěla vyzkoušet, jaké to je být zachráněna. Vše se to děje proto, že se blíží květnové mezinárodní mistrovství záchranářů Grimp Day 2015 v belgickém Namuru, kde loni Češi obsadili 29. místo. Na kladenském polygonu jde v podstatě o hraní si na realitu. V reálné službě ale tito chlapi řeší mnohem vážnější situace na železnici, jak sami vidíte. A dokonce jsou to oni, kdo dnes a denně vyjíždí k lidem, co končí pod koly vlaku. Myslíte si, že jste celkově sehraní? Jsme celkově sehraní, myslím si, že jsme se hodně posunuli od minulého ročníku, protože tam jsme sbírali spoustu jiných zkušeností, než můžete okoukat u nás v České republice. A to jsme se v čase přesunuli na konec května. Tým vyráží na téměř 900 km dlouhou cestu do belgického Namuru, kde zbývají jen hodiny do startu dvoudenního poměřování sil záchranářů z celého světa. Napětí by se dalo krájet, což potvrzují i zastávky po cestě, kdy drážní hasiči každou minutu věnují strategii. Den D je tady. 200 nejlepších záchranářů světa, 32 přihlášených týmů ze 200 zemí, 2 soutěžní dny a 10 velmi náročných a do posledních vteřin tajných úkolů. Ano, Grimp Day v kulisách městečka Namur začíná. Hned první úkol je ostrý. Na skále je vážně zraněná žena, záchranáři musí po lanech nahoru i s vanou a co nejrychleji zase dolů k sanitce. Jde o minuty. Máme, kluci, prosím vás, někdo toho riga. Ještě můžeme stát, no? Super. Zachraňovala se i zvířata, i k nim totiž záchranáři často vyjíždějí. Tonoucí kůň to byl naprosto nečekaný úkol, který ale Češi zvládli bravurně. Hata titla. Kluci, pěkná práce, pěkná.
Tady se už díváte na parašutistu zakleslého do stromu. Jak se k němu co nejrychleji dostat a bezpečně ji snést k zemi? I na to hasiči Správy železniční dopravní cesty našli řešení. A co takový provazochodec, který skolaboval a zůstal viset na bezpečnostním laně? K tomu bylo nutno jej také oživit a zajistit základní životní funkce s použitím dýchacího přístroje. Máme plný počet. Za plný! Plnej! Úkolů, které byly naprosto vysilující, bylo přesně 10 s tím, že nad každým týmem děl ostrým okem náhodně vylosovaný kontrolor, který měřil nejenom rychlost zásahu, ale dohlížel na mnoho dalších parametrů za použití bezpečnější dvoulanové techniky, která není v České republice rozšířená. Kontrolor kontroloval, jakou techniku zvolili, jak zajišťovali sami sebe, jak zajišťovali oběť, jak se zraněný, jaký měl komfort. Dále v neposlední řadě kontrolor taky kontroloval přímo bezpečnost provedení. V případě, že se mu cokoliv nezdálo, okamžitě stopnul čas, to se nejednou i stalo. V tuhle chvíli po dokončení poslední disciplíny jsem velice šťastný, protože jsme to dotáhli v kompletní sestavě, bez zranění, tým je v pořádku, nikomu se nic nestalo a hlavně jsme dokázali, že jako tým dokážeme krásně zachraňovat a předvedli jsme tady i těm záchranářům ostatních ze světa, že v České republice jsou dobrý záchranní týmy. Je to jenom o tom být první, druhý, třetí, nebo to ještě o jiných věcech tady té akce? Je to jedna z akcí, byť všichni sportovci říkají, že o umístění zase až tak nejde, tak tady opravdu to tak platí. Je to spíše než závod, je to ohromný bazar zkušeností. Je tady opravdu desítky týmů, desítky pozorovatelů, jezdí se mi přední světoví výrobci, okoukávají se techniky, porovnává se vybavení, všechno se to víceméně vyměňuje. Stává se to, že po dokončení úkolu následuje ještě stejně dlouhá diskuze, kdy vlastně ať už kontroloři nebo samotní pořadatele přijdou, vyměňují si zkušenosti, řeknou, co jde udělat jinak, co oni používají jinak. A pro ty chlapy nejde ani tak o nějaký pohár nebo o medaile, jde o to obstát se ctí a pak samozřejmě načerpat co nejvíce těch zkušeností, které potom používají v tom běžném životě při reálných záchranách. Přes tato všechna slova měl český tým velký sen, aby se dostali do první desítky oceněných. Afterparty je v plném proudu, nejvíce a nepřeslechnutelně si ji užívají Italové a probíhá čilý směnný obchod stričky jednotlivých týmů. Ve vzduchu ale pořád visí otázka, kolikáti asi budeme. Netrhneme si ostudu, když moderátor oznamuje, že tým Czech Republic obsadil 3. místo, spouští se obrovská vlna radosti za uznání celého sálu záchranářů. Začátek června byl ve znamení obrovské slávy. Klub železničních cestovatelů totiž slavil 30 let své existence a šlo o velkorysý třídenní svátek pro všechny, kterým, jak sami zakladatelé klubu říkají, učaroval příběh stříbrných rovnoběžek. Centrem oslav byly Lovosice, do kterých se pozvaní hosté a příznivci železnice vypravili z pražského Masarykovo nádraží rychlíkovou retrosoupravou ve stylu 70. až 80. let 20. století.
Celočervená zamračená, tmavozelené Y a na konci opět zamračená. Tato souprava prostě budila zaslouženou pozornost. A to účastníci oslav netušili, že je v Lovosicích čeká přehlídka vozového parku Klubu železničních cestovatelů. Tedy pohled, jak se říká, přímo pro bohy. Jsem rád, že se značka KŽC dožila výročí oslav 30 let. Nebylo to jednoduché, o tom i hovoříme v naší knížce, kterou jsme vydali. Překonali jsme 3krát krizi, nicméně 220 až 250 členů Klubu železničních cestovatelů dokázalo vždy sledovat tu vzácnou a úctyhodnou ideu dělat železniční nostalgii. Mezi nejdůležitější okamžiky oslav patřil křest knihy mapující trnitou cestu cestovatelsky zaměřeného občanského sdružení, které se dnes může pyšnit 36 zachráněnými železničními vozidly s tím, že ročně vypraví několik stovek nostalgických a výletních vlaků. Z vozového parku máme například M131 Hurvínek, několik zástupců řad M262 přezdívaných Credence, dále Krokodýla. Z motorových lokomotiv je to potom Hektor, Zamračená a Kocour. A jak už to na každé pořádné oslavě bývá, přišla řada gratulantů. A v tomto případě šlo o opravdu vzácné hosty. Mimochodem, věděli jste, že současný generální ředitel Správy železniční dopravní cesty Pavel Surý je zakládajícím členem Klubu železničních cestovatelů? Já bych chtěl samozřejmě popřát Klubu železničních cestovatelů, vždycky se říká, řekněme, další úspěchy do další 30, ale já bych chtěl, aby takoví dopravci existovali nejenom v naší republice, ale po celém tom železničním světě. Aby práce, tým lidí, kteří v KŽC jsou, aby je bavila, aby je naplňovala a samozřejmě tu kárku tlačili kupředu a mohli se radovat z těch úspěchů. Ten dnešní den vlastně ukazuje, že vlastně tu existuje firma, která se zabývá nejenom cestováním, nejenom produkcí vlastně té dopravy, ale že velmi citlivě i přispívá k obnově železničního vozového parku. Konec oficialit. Kdo má zájem, může se podívat do historických kronik, které ukrývají opravdu skvosty nejenom české železnice. My jsme strávili listováním dobře hodinu a viděli jsme asi tak procento archívu. A víkend patřil hvězdicovým jízdám po okolí a oslavenci tak viděli řadu zajímavých míst. Ruku na srdce, kdo z vás byl třeba na vlečce Lovochemie či Číškovické cementárny? Napadá nás, co si vlastně ke svým kulatým narozeninám přeje Klub železničních cestovatelů. Budete se divit, není to nárůst výkonů, není to nárůst počtu vozidel, není to větší zisk, není to natřít Českým dráhám, že jsme jim na trase do Ostravy vzali dalších 100 cestujících. Je to prosté a jednoduché. Udržet se na trhu, nebýt ve ztrátě, nešidit, dělat věci poctivě a prostě si tu radost z toho hezkého vozidlového parku, který máme, užít. Přátelé, dnešní zarážka přináší mezinárodní kompilaci, která koluje po internetu a má název Z pekla štěstí. A možná se ani nebudete divit, že hned 2 videa, z nichž mrazí, jsou z České republiky. Inu, chováme se na železnici opravdu někdy děsně. Přátelé, stejně jako pozorovlak smutně začínal, tak bohužel i smutně končí a k tomu se vztahuje i dnešní soutěž. O co hrajeme? Hrajeme o 3 USB měřícího vozu ETCS. A ptáme se na to, kolik se loni odehrálo na českých železničních přejezdech nehod. Pište na pozorvlak@azd.cz a to do 15. července 2015. To je pro dnešek vše, dávejte si na sebe pozor a mějte se, na viděnou. Ke kterému se připojuje 45 zemí z celého světa. Mimochodem, pohl jsem s kamerou. A loni se na českých železničních přejezdech odehrálo 42 nehod. Tak to je velmi smutný číslo, ale je škoda. A ptáme se na to, kolik se loni odehrálo na českých železničních přejezdech nehod. Pište
Pište, no. Přátelé, stejně jako pozoroval, jak smutně začínal, tak bohužel i smutně končí. A k tomu se bude vztahovat i dnešní soutěž. O co hrajeme? Hrajeme o 3 USB měřícího vozu ETC.